Tam to přežiju. Já nesnáším vždycky, že umřu hned, jo, to je... Okay. Debil jsem. Jak to, že již tě tady? No. Debil. Jednou mám. Mám to druhýho. Dobrý, hezká spolupráce. A pak... Já jdu po něm. Nebo tě mám oživit? Pepo, no, Mám ho. Já tě rychle oživím, ale on se možná taky oživí. Jo, vidím ho. Nech ho, ať vyleze skrz těch stromů. teď můžem. Teď. Máme ho. Jsme dobrý, Pepo. Tak. Enemy UAV overhead. Hele, už koukaň. To dám nutej. Mám další. Ty říkám ten. Jeden, ne? Jo, to můžu. Já jsem Ale tady pokusil, jeden letí. jo. A To jde po mně. ach, deine Scheiße, Mutter. Pepo, koukej dolů. Ja.